Zdravím lidi, pobavila si u svého nového videa. V dnešním videu se podíváme na stream snipery, nebo na ty nejlepší stream sniper momenty za celou dobu, co hrajete Fortnite. Každopádně, když přejmeme, hrajete Fortnite, můžete použít i můj support create code item shopu ve Fortniteu. Mr. Buba 10, budu rád, když mi tam dáte, no a samozřejmě pojďme na video. Ok, jako první tady máme Jordix 3, tohle streamera vůbec neznám, každopádně ukaž, kdo tě stream snipuje, kámo, kdo tě stream snipuje. Ok, on padl k tý kostře, to je season 9, ou, banáni ho stream snipujou. Tři banáni, no tak to ne, to kámo je špatný. Bo jak víc, kámo, 4-5, GG. Ale tady jsou, ne, tohle je nějaký YouTuber, Radius, kámo. Nejsem si úplně jistý, ale myslím si, že ten dělá content na YouTube. Takže si myslím, že to byl stream snipe od nějakého YouTubera, nějaký content, ale pojďme dál. Fresh, ok. Fresh je YouTuber a on dělá nějaký mým, asi předpokládám. A co se bude dít? Ok, aha. Jo, takže takhle. Já jsem, tak tohle jsem nečekal, ok, tohle jsem nečekal, to byl family friendly stream snipe, nebo friendly stream snipe. No a, on ho zabil někdo, kdo má ve jméně. Jeho jméno jenom trošku jiným významu. To je nepříjemný, kámo, to bych nechtěl. To jsem ještě nestal, že by někdo s tím se byl s takým jménem. Jinak tady mu týpek tady flosuje, fajn. Kdo snipneš? No to je jasně, že stream sniper, prostě to se tak děje občas, že někdo ti dropuje loot, jo? To jsem myslel několikrát. Každopádně, to bylo divný. Každopádně, tak to byl stream sniper asi, nebo buď to byl stream sniper. Hej, to reálně nemusí být ani stream sniper. Ok, tady má někdo bruta. A co vidí dál? Aha, to je to, co myslíte. Je to tak. Já nevím, co tomu ani chci říct. Asi nic. Jo, parádní, kámo. Umělecký dílo, jako fakt. 10 ze sítě, no, úžasný. Takže co tady mám dál? Cloak byl dropnutej L. Ok, byl vyhozen, ok, dobře. Tak to je docela smutný. Kámo, to je nepříjemný, když někdo s takovým jménem zabije, no. To jakoby není úplně dobrý, no. Proto je dobrý si dát ten Anonymous mod i proti oponentům, to můžete vlastně, že vy nevidíte jejich jména. Ty jsi hodil to? To je hustý. Zamáš mu, to je hezký. Tak to bych nečekal, že Tfue udělá. To je pěkný. Tfue, to je frajer. Respekt, tohle fakt je hezký. Obchod proběhl, jo. Tady proběhl obchod. Dal mu medkit, friendly stream sniperovi a on se odběhl. No, tady si někdo tancuje s stream sniperem. Tady je ten Black Knight. O tom už bylo spousty kompilací a už jsem to možná i párkrát tady měl ve videích. On ho chce Rocket Ride, no? No, pojď. Rocket Ride? OK, rip. Pof, na oříku. Mrtvej, no bohužel. Ale to je ten Black Knight, už jsem tady o něm párkrát mluvil prostě ve zkratce, jo, na těch videích, nebo minimálně ne v tajistům, ale v nějakým určitě. Wow, tak tady je dost stream sniperů, anebo mají dost velkou potřebu se jít čůrat. Těžko říct, že mají někdo tam neběhá se záchodem, proč nemají záchod, nikdo nemá záchod. Ok, do riftu, můj bože, kamo to jejich záchodu ti spadne na obliči, tak to je zabugovaný, to je dobře zabugovaný. Už nejste záchody, už nehrajete za skin záchodu. Ok, tady máme Symfonyho. Dostal hodně velký štěl nejspíš. On ještě tancuje, tak to je toxic. Ne, trepu mu tam dal. Tak to si mrtvej, kámo. On ho chce zabít tou trepou. Jaj, kámo, to je nepříjemný. To je hrozně. Kámo, ten tým sniper je hrozně toxický. Na rovinu, tenhle tým sniper je hrozně toxický lidi. Jo, přijmete si, že nahoře je trepa, Symfony má senzacem HP a týpek má default skin a má ho v boxu, takže mu tancuje. To nic horšího se nemůže stát. On nemůže jít kopat zeď, protože týpek to může aitnout. On nemůže ho zabít, protože týpek drží zeď. On nemůže ho se odkopat pryč, protože tady ten týpek drží zeď. A nad tím je trepa, jo? Tyvo, tohle je hrozně toxic. Mě to mrzí. On mu vyhodil celý loot, to je hrůz. Kámo, to je fakt nejsi respektu, to je fakt odporný na jednu stranu, jo. Tohle to, jako jestli takhle s tím se bude, se fakt droska, jako na rovinu. Tohle se nedělá, kámo, jo. Chápu, že třeba Alka by tady to štvalo, jestli se mu tady to dělo. Kámo, to je hrozný. Tohle jenom jako když se na to dělal, tak jsem mi z toho zvedá žaludek a nechtěl bych, aby se mi to dělal taky. Takže nedělejte to. Ne s tím snipujte, můžu za to dostat ban, když se mi to fakt hodně naštve. Jako další nějaká borka. Dobrá. Ok, nějaká slečna. A kde je stream sniper? Tady se rebootujou, nebo zvedají spíš. Ale tohle nemusel být stream sniper, jako kdo to dal do kompilace stream sniperů? Reálně tohle vůbec nemusel být stream sniper. Tohle mohlo i prostě být T-board, co jsem revivenuli a dali MO. Tohle je stream sniper. Kámo, týpek říká, že tady je jeho nejlepší stream sniper. On s tím face vlastní. Hustý. Ok. On chce, aby jeho stream sniper rocket ridenul. Kámo, to je hodně velká důvěra. jo, to je velká důvěra toho stream snipera, kámo. Reálně to bylo prostě jako šance, že ten týpek Rocket Knight ride ještě jako stream sniper, to bych nevěřil tomu. Ale jakou slečnu? Ok, Just Foxy, a co se stane? Kde je ten stream sniper? Kdy přijdou ty stream sniper? To jméno, už to vidím. To jméno je v překladu něco velice zprostého a ve zkratce se říká, že ta dívka není úplně hezká. Jo, to je jediné, co tak můžu říct. Tak to je, kámo, jako tohle to je. To je nosný, jako. Jako já bych se na jednu stranu asi i zasmál, kdyby bylo třeba 15, jo, ale tohle to je takový nevhodný vůči tý holce a takový disrespectful. Jako většina těch stream sniperů, co jsou, tak nejsou úplně v pohodě. Ty s těma jménama, ty s tím disrespektem a tak dále, ale pojďme dál. Ok, on ještě něco staví, definitivně něco staví, něco ejtuje. On udělá Elko. Jo, Elko.
vztah, jo. OK. Tenhle týpek je hodně kámo solidní. Tenhle týpek je hodně naštvaný z toho, že to, že prostě nějaká holka má asi na destinu lidi. OK. Tady ho někdo zabil? Tady už je trošku naštvaný. Jako, mě se s tím úplně stále, že mu nedá ani hru výdech, tak je to fakt cringe, to se nedělá. A hustý je, že tady se bylo trendy už chapter 1, to je hustý. Takže nikdo nemůže říkat, že po něm začali s tím řepat lidi. Kámo, on se snaží ho snipenout, ale nějak mu to nejde. No, týpek fakt nechce mu dát ten kill. OK. OK. Takže on říká, že nechce dostat ban a že ho toho týpka nezná, že nechce dostat ban. Ale tak tady se nemůže dostat ban, reálně lidi, tady se nemůže dostat ban, jo, pokud jste femi nebo friendly s tým sniper, tak za to není fakt ban, kámo. Ono celkově s tým sniper je to složitý dát ban, protože vemte si, že jakoby v turnajích samozřejmě, to je jako trestný, to nedělejte, v turnajích ne, ale jakoby tady s tom, na jednu stranu, co s tím zkazíš komu, jo, když ten streamer streamuje, tak je to vlastně na vlastní riziko, když to řeknu debilně. Ok, teď někdo dělá prostě závody s autama, úžasný, kámo, geniální. Skvělý. OK, tak si bereme pistolku, dobrá, co stane dál? Vezme, vzal si zlatou to, taktikalku. OK, to je, on chce pohladit. To nemůžeš, kámo, to není teammate, takže ryb. OK, chce to? To je nějaký týpek, chce se udělat tu challenge. Tak to jsou hodný s tým snipeři, tohle jsou hodný s tým snipeři. S tým snipeři mu pomohli k tomu, aby si splnil challenge, to je fajn. Jak tady můj byl přibyl s emotem, hustý. Tady se je toxická slečna, to bude hodně řád. Aha, a tak to je friendly s tým sniper. To je friendly s tým sniper, tak to je pohodička. A zasmál jsem mu, OK. Mám tady zase jistou slečnu, kamo, jestli s tým sniper zase ten stejný borec. Jako předtím s tím toxickým jménem, tak to nebude hezký. Ale on možná je není friendly, ne? On ji nechce zabít, ne? On ji nechce zabít podle mě! On ji dal čak ještě dokonce, OK. No, on ji chce nechat přežít, tady je hezký. To je hodný s tým sniper. To je hodný s tým sniper. Tady je nějaký další friendly s tým sniper. Oni tady prostě spolu skáčou. Fajn. Zajímavý. Přijde by bylo asi fakt hodně friendly s tým sniperů. Teď jakoby. Možná jich je furt dost friendly, no, ale už to je takový mím a nějaký tady. Ten dostaví. Jo, jeho jméno, hustý. OK. Kámo, kež by někdo tady s tou udělal mě. Prosím, užijte si toho klidně někdo video. S tým sniper mě. Reverse 2K. Tak ten mrtvej. Ten mrtvej. On je všechny zabil. GG. Kámo, všechny tři stream snipery zabil. Hodně hustý. Tak tohle je na potlesk, kámo. Tohle bylo fakt dobrý. Další stream tady stream je, tak je tady scén, jak tenhle jde po něm pickaxem. On to lívnul kvůli tomuhle. To je fakt divný. Tady máme dalšího borce, nebo to je respektive tady jiný. A teď už po něm budou agresivně, ano. Já jsem si to myslel, protože ono, tenhle streamer je hrozně výbušný a myslím si, že až někdo zabije, tak bude fakt naštvaný. Jo, začíná být takový trošku naštvaný. A ještě mi nedává, že? Vy jste k ničemu už, máte mě bránit. No jako, to je pravda, když ho s tím jsem byl, tak mohl mu někdo pomoct. Tak máme toho Black Knighta, ten je vždycky s tím jsem byl. Lupa, Team the Tatmana, Ninju, byl to friendly s tím jsem byl, to je hustý. Kamo, reálně se to nemůžeš zase ban. Oni to vždycky dávno hrozně lidi moc hrotili. Trepa, pěkná od Cypher PK, ale bohužel nevyšla. Umřel. Cypher si stěžuje, že to je týpek, který ho už jednou zabil, takže to asi je stream sniper. Já nedokážu posoudit, mám tady pouze zajícen klip, ale týpek říká, že stream sniper 10%, že nikdo takhle nepušuje. Jako těžko říct, no. To se nedozvíme asi. A tady někdo ho zabil z jeho chatu. Takže tady jste všechno, každopádně tohle je všechno, tak se tady vám děkuji, se s ním tím, mějte se pěkně, zatím čau.